Upozornenie. Nasledujúce vystúpenie obsahuje zábery, ktoré nie sú vhodné pre osoby mladšie ako 18 rokov. Pokiaľ nemáte radi napätie, krv a extrémne fyzické výkony, odporúčame vyhnúť sa sledovaniu tohto súťažného výkonu. V žiadnom prípade sa nepokúšajte toto číslo napodobniť. Hrozí nebezpečenstvo vážneho zranenia. Šéfe, to je nářez. Sub-Zero, round 1. Fight! Vzhledem k násilnosti scény vám raději promítneme následující dokument o Langustát. Jenom si z vás dělám prdel. Liu Kang wins. Johnny Cage, Liu Kang, round 2. Fight! Johnny Cage wins. Může lidské chování ovlivňovat hraní počítačových her? Tak to je přesně otázka, na kterou se po smrtelné nehodě 17letého Martina snaží najít odpověď internetoví blogeři. 150krát, tolikrát odložen do své matky a babičky Petr Belančík, závislý na drogách a hraní počítačových her. Došlo vlastně k té kombinaci těch dvou závislostí, kde se třídí hranice mezi realitou a